akcí legendárku. Legendary Star Dropu. Pardon, že jsem vás nepřivítal, já chci to chtěla. Legendary Star Drop dvakrát. Jo, tady. Jo, vidíte? Já vyberu nejdřív Jelly Freebie, no launch. Ok, držte mi palce, ať mi tam padne něco dobrého. I když padne kravina. Co je teď? Holky z naší třídy. A já spolu... To je... Jo, však se mi včera dobili. Ty vole. Sorry no. Jo, tak to budeme úplně na prd, protože já venka nemám stejně. Amazing. What the... Okam. To se kdo bude ptát na prd. Sorry, já chci na druhý účet. Jdem na druhý účet, lidi. Padne mi tam kravina na tom druhém účet. Si beru druhý účet nejdřív, potom hlavní účet, protože prostě vím, že tam padne blbina. Tak, prostě nevím. Nevím, proč to budu zkoušet, když tam padne blbina. Chci tady to hlít. OK. Protože mě padne kravina. Tak jo, čekaj. To nečekaj, že to může být tady. A jo, vlastně. Tak trošku dobrý. Dobrý. 3, 2. Buk. 3, 2, 1. Buk. Nic nedostanu. Klikl jsem na to dvakrát, mám tady totální lak. Dobrá, už mi to zmizlo. Ještě teďka dostanu.